zmrzlé jak rampou. Jo, tak je to dobré ta akce, že se tady připravila, je to paráda, no. Je to dobře, že to není jenom o jednom utkání, že to bude delší dobu, že tady budou děti a i tady ty univerzity a vyvrcholí to asi tou Spartou, no. Je to tady díra, no, jako, no, takže škoda, no, hlavně, aby to k něčemu, aby to prospělo k té dobré věci, jak se o tom mluví, že by mohl vyrost ten nový stadion, tak by to bylo výborné, no. No tak to je nepopsatelný, toto je výborný, to je kotel, tribuny hned vedle hřiště, zázemí tady výborný, no. Perfektní, akorát by mohlo být teplej. Škoda, že jsme aspoň to nezremizovali, přijelo hodně diváků a jak říkám 1-0, no ale jedeme dál, ještě máme spoustu zápasů. Tak bylo to něco neuvěřitelného, co člověk zažije nejspíš jenom jednou za život. Tak určitě to víc skákalo, ale myslím si, že oba týmy podali skvělé výkony a 1-0, myslím si, že jsme si to zasloužili a hlavní jsou ty 3 body. Tak trochu mě mrzí, že hodonínští fanoušci byli hlasitější, ale myslím si, že i tak to bylo skvělé pro oba týmy, že přišlo tolik diváků a skandovalo se a všechno super. Tak všichni byli nadšení, těšili jsme se na to dlouho a moc. Pod širým nebem hrát, to prostě je zážitek, ale brali jsme to prostě jako normální zápas, že musíme hrát naplno a vydržet ty 3 body.